Silnější noha? Levá. Levá. Debut v dospělém fotbale? Zbrojovka Brno. Zbrojovka Brno. Sportovec mimo fotbal? Jarda Jágr. Jarda Jágr. Oblíbené jídlo? Pizza. Pizza. Kniha nebo film? Film. Film. Blondýnky anebo brunetky? Blondýny. Blondýny. Messi nebo Ronaldo? Ronaldo. Ronaldo. Co pije kráva? Vodu. Vodu. Bývalý klub? Mladá Boleslav. Mladá Boleslav. Nejlepší český klub? Slavia. Slavia. Současný klub? Slavia. Slavia.